Klub seniorů na Vrablovci se pravidelně schází. Nejinak tomu je i přes prázdninové období. Tentokrát navíc přivítali také vzácné hosty. Starostu a místostarostu města Hlučína, starostu obce Ludgeřovice a spisovatelku paní Šlosárkovou. Toto setkání bylo spojeno také s výměnou předsedy klubu seniorů. Stávající paní Jurčková předala své žezlo a navíc se svými přáteli oslavila významné životní jubileum, přičemž převzala mnoho gratulací a dárků. Šárce Dudkovi, které symbolicky předá razítko a tím pádem Ano, bych chtěla poděkovat, že se nechala nachytat na toto zadu. Já jim budu pomáhat, pokud žít budu. Jsem ráda, že je to takové ukončení a já můžu klidně odejít do toho třetího důchodu. Za její 15 a víceletou činnost v tom klubu důchodců jako předsedkyně bych jí z celého srdce děkuji za to, co všechno udělala pro klub, kam dotáhla úroveň tohoto klubu. No samozřejmě k jejím narozeninám jí přeji hlavně ještě pevné zdraví, hodně optimismu a božího požehnání. Paní Jurčkové bych určitě popřál při odchodu do toho zaslouženého důchodu a odchodu z funkce předsedkyně klubu důchodců hlavně hodně pohody, zdravíčka. Hlavně to zdravíčko si myslím, že bylo tím hlavním důvodem, proč dnes rezignovala na svoji funkci, protože skutečně tu funkci vykonávala téměř 16 let a vykonávala ji tak kvalitně, že si troufám tvrdit, že tady dnes máme nejlepší klub důchodců široko daleko. Od města Hlučína pak jako velký dík paní Jurčková obdržela pamětní medaily a dárky. Každá správná oslava je spojená i s písněmi. Ani ty zde nechyběly. Naše milá Margitka, dneska je jak růžička, Paní Šlosárková pak blahopřála svým typickým způsobem, a to z básní Nartech. Jeden se o budi už uvažuje, co zaš fajného zorganizuje, co by se dobrého zrobiť mělo, aby v tým klubu bylo veselé. Také nová předsedkyně klubu důchodců paní Dudková pak převzala kytičku. Jurčková, a tady máte. Mám takovou představu, že bychom mohli pokračovat dále, jak to bylo, ale trošku to obměnit, že vlastně i na slavnosti, i na těch zájezdech bychom mohli udělat nějakou změnu. No a co se týče spolupráce, si pořád myslím, že paní Jurčková je ta, která mi vždycky poradí. No. Pochopitelně bych chtěla taky poděkovat všem za krásné cenné dárky a jsem ráda, že město Hlučín přišlo a i obecní úřad Ludgeřovice a uvědomují si, co jsme pro ně udělali s klubem a ještě jednou děkuji všem. Nové paní předsedkyni paní Dudkové zase přeji, aby byla nejméně tak dobrá, nejenom ona, ale celý klub důchodců, jako za vlády paní Jurčkové. Jménem obce Ludgeřovice jsme ji samozřejmě popřáli, dali jsme jí dárkový balík. Pochopitelně ono toho bude ještě více, protože paní Jurčková zároveň v tomto měsíci slaví 80 let, takže se chystáme ještě na jednou, kdy ještě jednou jménem obce Ludgeřovice přijdeme popřát osobně k ní domů. Dali jsme jí samozřejmě nějaké reklamní předměty a pamětní hrníček obce, který dostává jenom takové ty zasloužilé osobnosti obce. Toto setkání se neslo v duchu radosti, ale i nostalgie zloučení. Z Vrablovce Markéta Jeníková.